Nevím, vadí mi, když někdo rapuje o drogách nebo takové věci, jako, že když to bere, když rapuje o tom, že prostě jako prodává, tak to mi nevadí. Ty vypadáš jako takový fighter. nejsem fighter, mám brýle, nemůžu fightit, bohužel. Čus, já jsem Maty a vítám tě u další ankety. Jelikož nemám co poslouchat, tak jsem vyrazil do pražských ulic, abyste mi vy poradili, co teď letí a co vy máte v uších. Tak se na to jdeme podívat. Mě by zajímalo, co právě posloucháš. Právě teď tam mám War od Ardyho s Sejčem. Je to taky známý můj kámoš, teda producent, Zeke Beats. Zeke Beats a písnička? Error. That is incorrect. Můžeš k němu dát shoutout? Němu shoutout? Aha. No najväčší, lebo on je veľký pán a akože vydal teraz také trojtrackové EPčko, ktoré je asi pre väčšinu ľudí ťažko počúvateľné, ale je to také klubové banger. Hele, zrovna poslouchám Focus od Koja. Oh. Černý střelec. Můj fokus byl vždycky jenom profit, žádný los. Jest budu nahoře, tak pošlu vám postcard. Projíždíme ulice jak Mario Kart. Karta neděle... Právě mi tam hraje stará vykopávka. A hnedka vám řeknu, jmenuje se Paper Planes. Oh, klasika. Právě mi v uších hraje Daddy Lessons od Beyoncé. Oh, nádhera, klasička. Kasanova Bulhar. Aha. A písnička? Ta nová, teď nevím, jak se jmenuje, já jsem si ji pustil také po dlouhý době. A Squadra Azura. Pár měsíců chill, ať mají píču taky šanci. Ej, stejně si mě nedohonil. Fiu, mám to v píči jako švanci. Pavel Čadek. Aha. A písnička? Nestíhám. Aha, příjemné. Nestíhám. Všichni po mně chtějí všecko, každé jak malý děcko. Hele, právě mi hraje Smek, hraje mi fighter od Smeka. Ty vypadáš jako takový fighter. nejsem fighter, mám brýle, nemůžu fightit, bohužel. Mám zmedy, který tě jen tak zraněj, někdo to přežene, pošluje na něj. Mám zmedy, který tě jen tak zraněj, někdo to přežene, pošluje na něj. Na něj. Podcast. Aha, a jaký? Teorie peněz teraz v tejto chvíli. Väčšinou počúvam podcasty, nepočúvam hudbu. Príjemný a úspešný deň, priatelia. Vítam vás v našom ďalšom dieli podcastu Teorie peněz. A moje druhá otázka by mě zajímalo, jakou písničku nebo jaké písničky nemáte rád, co vám jako nejde po chuti. Nejde mi po chuti. Dětský, protože slyším každý den, mám doma tři děti. To je krásné. Byť se jim daří takový ty štístko, poupěnka, zpívají krásně, tak už mi to jde z toho hlava kolem. Jo, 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 kdo umí, umí, šikulky jsme od mladá paráda. Fuj, nějaké popové odrhováky asi, aha, aha. Ale jako konkrétně nějakou chceš? Pěkně řekni. Despacito. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito, deja que te diga cosas al oído. Vadí mi něco jako dělá verčaty. Bez mě nebudeš nic, vrátíš se zpátky dolů, nebudeš nikoho zajímat, nikdy nic nedokážeš. A to mě úplně strašně jako sere. A proč? Nevím, vadí mi, když někdo rapuje o drogách nebo takové věci, jako, že když to bere, když rapuje o tom, že prostě jako prodává, tak to mi nevadí, ale když to bere, tak to mi strašně jako... Rozumím, šéfe, díky moc, to je všecko. Jste krásně. Já právě poslouchám Šípkovou růženku od Jirky Schellingera. To byla krásná dávka inspirace, já doufám, že jste ji načerpali i vy. Napište mi do komentářů, co právě teď posloucháte a uvidíme se příště, tak zatím pa, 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 pa.